čísla číslo 6659, linky U8 společnou České dráhy, ze směru Jedlová, Česká Kamenice a Děčín hlavní nádraží. Odjede z první koleje vlevo od staniční budovy. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 0 minut. Upozorněme cestující, že vlak má na odjezdové trase výletu traťové koleje v úseku Mlýny, Česká Kamenice. Cestující budou v tomto úseku přepraveni autobusem náhradní dopravy. Dbejte prosím pokynů zaměstnanců správy železniční dopravní cesty. Děkujeme za pochopení. Vlak číslo 6659, linky U8 společnosti České dráhy. Ve směru Jedlová, Česká Kamenice a Děčín hlavní nádraží. Odjede z první koleje vlevo od staniční budovy. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 0 minut. Prosím, ukončete nástup. Upozorňujeme cestující, že vlak má na odjezdové trase výluku traťové koleje v úseku Mlýny, Česká Kamenice. Cestující budou v tomto úseku přepraveni autobusem náhradní dopravy. Dbejte prosím pokynů zaměstnanců správy železniční dopravní cesty. Děkujeme za pochopení. Stanice Rumbun. Rychlík číslo 11.08, linky R22 společnosti České dráhy. Ze směru Kolín, Nymburk hlavní nádraží, Mladá Boleslav hlavní nádraží a Jedlová přijel na třetí kolej. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 35 minut. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Jedlová, Mladá Boleslav hlavní nádraží, Nymburk hlavní nádraží a Kolín. Odjede ze třetí koleje pravidelný odjezd ve 13 hodin 14 minut. Upozorňujeme do příští, že vlak má na odjezdové trase výluku traťové koleje Mladá Boleslav a Nymburk. Přepůjčí tomu dopravení autobusa náhradní dopravy. Dejte prosím pokynů zaměstnanců právě železniční dopravní cesty. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, prosíme pokor. Odstoupení vlak číslo 54-48, linky 28, společnosti České dráhy, ve směru Čudno, vlak Šandálu a Děčík hlavní nádraží. Odjede na stanici náhradní autobusové dopravy před stanicí Čudno. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 20 minut. Vážení cestující, rychlík číslo 11.07, linky N22, společnosti České dráhy, ve směru Jedlová, Mladá Boleslav hlavní nádraží, Nymburk hlavní nádraží a Kolín. Odjede ze třetí koleje pravidelný odjezd ve 13 hodin 14 minut. Prosím, ukončete nástup. Upozorňujeme cestující, že vlak má na odjezdové trase výluku traťové koleje v úseku Mladá Boleslav Nymburk. Cestující budou v tomto úseku přepraveni autobusem náhradní dopravy. Dejte prosím pokynů zaměstnancům správy železniční dopravní cesty. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 54-48, linky U28, společnosti České dráhy, ve směru Čudno, vlak Šandál a Děčín hlavní nádraží. Odjede ze zastávky náhradní autobusové dopravy před staniční budovou. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 20 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku.
Vážení cestující, osobní vlak číslo 6022 linky L4 společnosti České dráhy ze směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Česká Lípa hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Čutnov, přijede na druhou kolej pravidelný odjezd ve 14 hodin 38 minut. Vlak je o 10 minut opožděn. Osobní vlak číslo 6022 linky L4 společnosti České dráhy ze směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Česká Lípa hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Čutnov, přijel na druhou kolej pravidelný odjezd ve 14 hodin 38 minut. Prosím, ukončete nástup. Stanice Rumburg, spoždění, rychlík číslo 1109, linky R22, společnosti České dráhy, ze směru Šluknov, který dále pokračuje ve směru Jedlová, Mladá Boleslav hlavní nádraží, Nymburk hlavní nádraží a Kolín, přijel na první kolej vlevo od staniční budovy, pravidelný odjezd 15 hodin 14 minut. Prosím, ukončete nástup. Vážení cestující, prosím na pozor. Osobní vlak číslo 5450, linky U28, společnosti České dráhy, ve směru Šluknov, Bad Sandel a Děčín hlavní nádraží. Odjede se zastávky náhradní autobusové dopravy se stanicí Mluvou. Pravidelný odjezd 15 hodin 28 minut. Der tschechische Bahnpersonen Zugnummer 54 der Linie U28 nach Schluchnow, Bad Schandau und Wittin, hlavní nádraží. Der Autobahngleis Nummer 1, planmäßige Abfahrt 15:28 Minuten.